tak my jsme vstoupili dobře do utkání prvních nějakých 7-8 minut. Myslím, že nám dobře šly nohy, pak se ta hra srovnala a zápas se rozhodoval ve druhé třetině, kdy Kladno si vytvořilo místy drtivý tlak a nás držel vynikající Kaša v brance plus obětavost našich hráčů a samozřejmě štěstí. A dalším takovým zlomovým bodem bylo, kdy jsme hráli oslabení 5minutové a pro nás naštěstí Kladno udělalo taky faul, takže se to smrsklo do 3 minut a nám se to podařilo ubránit, protože samozřejmě v té sestavě, v té pětce byla obrovská kvalita, co proti nám hrála a i se štěstím jsme to a z obětavosti ubránili. No a do třetí třetiny jsme vstoupili, pak už do toho závěru lépe, dodalo nám to sílu, že jsme ubránili a pak z takové situace odražený puk Kuba Ferenc za svoji poctivost si to zasloužil, trefil to krásně a pak jsme přidali ještě jeden gól a jsme spokojení, že jsme ten zápas zvládli, protože samozřejmě dneska to není klíše, ale hrálo se o 6 bodů a 9 bodů, kdybychom měli po dnešním utkání ztrátu, tak ta situace už by byla opravdu hodně, hodně kritická. Je to pro nás dobře, že jsme to zvládli. Tak pro nás je zápas s velkým zklamáním. První třetina z naší strany velice špatná. Ve druhé třetině jsme se hodně zlepšili. Tam byla škoda, že jsme z těch šancí, co jsme si vytvořili, že jsme nedali víc gólů. A jak říká kolega, ve třetí třetině dostali jsme přesilovku, 5minutovou přesilovku, nedali jsme góla, udělali jsme tam faul, potom jsme měli ještě 1 minutovou přesilovku, zase jsme se neprosadili. Potom jedna chybička v naší třetině a z Linu se povedlo dát góla. Jak jsem říkal na začátku, velký zklamání pro nás tady ten zápas.